mrknu tady na stranu. Tak, dobrý, může situace je taková. U řidičů bylo zjištěno, že máte zákaz řízení motorových vozidel ve všech skupinách. To znamená, že nejste oprávněn řídit motorové vozidlo. To znamená, že aktuálně jste osoba důvodně podezřelá ze spáchání trestného činu a my vás v 19 hodin 20 minut omezujeme na osobní svobodě. Teď se přesvědčíme, zdali u sebe nemáte zbraň. Centrálním registru řidičů České republiky máte uveden zákaz řízení všech motorových vozidel. Centrálnímu registru řidičů České republiky vám zaboroneno kerovat budějakým transportním zásobem. Aktuálně jste omezen na osobní svobodě, budete předán v orgánu činnému v trestním řízení. Na